Čus, montéři a montérky. Dneska chci předmět, jak jsem vám slibovala další aplikaci z praxe. Jsou to ty instalační magnety zase. Třeba jak tady na obložku, jo, když to je takováhle instalační stěna složitá, jo, s nějakým rozvodnou, tak to musí být tlustý, aby se to tam vlezlo vůbec, jo, to je rozvodna na podlahové vytápění, na switche nějaký elektromagnetický ovládaný, tak se to udělá takhle, protože 150-kovej profil jen tak neseženete, to je na objednávku, jo. Dá se to sehnat třeba u Rigipsu, myslím, ale musíte čekat, tak se to řeší takhle a tohle je i pevnější, sice je s tím větší drbačka, ale jde to řešit takhle, jo, širokou 150-kovou plus hadrokarton, to jsou 275-ky, 105, aby se tam vlezla tato bedna, jo, co tam bude na to topení podlahovy, ale vznikne vám 150, to je dostačující, ale abych se vrátil k tomu, co jsem vám chtěl říct, jo, tak se to navzájem provazuje navíc, tak jak je to tady, vidíte už to hotový, to prováže a je to fakt pevný, jo. Nedělá to nějaký problémy, dává se aj pásek mezi akustický, jak je podlep na UDčka nebo UVčka, jo, se dává vlastně ke stěnám, ke stropům, aby to akusticky bylo oddělené. Jo, ty věci s hadrokartonářsky od zbytku a aby to nějak nevibrovalo nebo jo, takže mezi se dá pásek a dělám to takhle, abych si to usnadnil, jo, aby mi to nikde neutíkalo, tak jsou ty instalační magnety, se takhle připlácnou, aby vám to drželo souběžně a aby vám tohle to neutíkalo, tak jsou takovýhle svorky, jo, svařičský, myslím, že to originál vymyšlený na to. Jo, vezmete dlouhý držák nabitý, aby vám to nevadilo. Jo. Dělám to teda šroubkama s hadrokartonářskýma. Měli by mít špičku, aby vám to neutíkalo, kdyby to byly samovrty, tak to utíká. Jde to udělat i takhle, jo, do boku dokonce pěkně, jo. Šup. Přehodíte si už sem a jedete dál, jo. Tady můžu prdnout až vlastně do kraje, jo. Já zmagnu, přehodím, šup. Co to můžu nechat tady, to můžu dát tady nechat. Jo, a jedete dál. A je to fakt, tyhle ty magnety jsou dost dobrý, už je mám hodně dlouho. Takže dneska takováhle rada feature do světa. Opatrujte se a u příštího videa se snad vidíme. Čauky.